Vítejte na farmě v Dolanech u České Skalice. Je konec října a my jsme se vyrazili podívat, jak tu probíhá sklizeň šťavnatých jablek, které vám v cestě na talíř nabízíme v restauracích Aramark. Na 165 hektarech roste přes 500 000 jablečných stromků a ročně tu sklidí přes 5 000 000 kilogramů jablek. Ohromná čísla. Každý stromek plodí průměrně 20 let. Pro lepší opylení je na začátku každého řádku vysazen jiný druh jabloně. Mimo jiné jsme se tu také dozvěděli, že díky změně klimatu si nyní u nás daří i takovým odrůdám, které by se ještě před 10 lety musely vozit z Austrálie. Všechno zlé je občas i pro něco dobré. Pro omezení klasických postřiků a tím pádem jablek bez reziduí pesticidů tady využívají biologickou ochranu. Sítě zase chrání jablka proti ledovým kroupám. A tady už jsme v třídírně. Ve vodě jsou jablka proto, aby se nepotloukla a v pořádku dorazila do samotné třídičky. Zatímco v sadu se bez poctivé ruční práce neobejdou, zde mají naopak polautomatickou linku řízenou počítačem. A teď už se jablka z Dolan mohou vydat na cestu až k vám.